Nazdárek lidičky, mé jméno je Revy a vítám vás u další epizody našeho hraní hry Minecraft. Konkrétně u 12. dílu samozřejmě. Tak, přehodím se zpátky. A co v dnešním díle budeme dělat? V dnešním díle bych si chtěl trošičku zabezpečit tady tu místnost, protože jsem tady v mezi předchozím díle, jsem tady právě umřel a ztratil jsem tady všechny věci. Takže bych v dnešním díle chtěl udělat to, že bych trošku dostavil tady tu chodbu a pak bych si tady chtěl postavit ještě teda nějaký ten systém, který mě tady ochrání. Takže pravděpodobně to budou nějaké dveře a budou z pistonu. Protože doufám, že máme sticky, teda slimeboly. A jestli je nemáme, tak to bude možná trošku problém, ale nějak si s tím poradíme. Tak, zase tady je nějaký otravný zombie. No, moc ti děkuju, že jsi mi dropnul golden chestplate a navíc skoro rozbitý, tyjo, ty jsi tak hodnej. Možná si můžete všimnout, pane bože, mě jak bolí v krku dneska, že jsem nepokročil moc s tím, co jsem udělal, vlastně jsem nepokročil vůbec. Skončil jsem tam, kde jsem skončil minule. Tak, jak vidíte, furt mi tady ještě se vyflusávají věci, takže jsem ani nic nedělal, trvalo to vážně chvilku, co jsem natáčel druhý díl, minulý díl. Tak a co teda budeme potřebovat? Budeme určitě chtít, nejdřív si budeme chtít vyprázdnit, že jo? Máme tady naštěstí trošku místa, tak hop. Tu ghastovou slzu z minulého dílu si dáme sem. Tohle tady nepotřebujeme, ale dáme to sem vyhodit. Takže ty se vyhoď a to dřevo vrátím tam, kam patří. Tak tohle sem. Jinak mám už všechno tak, jak by mělo být. Takže, máme sticky pisty? Jo, máme jeden. To není moc. Máme nějaký, jo, máme slime bowly. Slime bowlů máme dost. A my jich potřebujeme jenom ještě pět. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, pět, máme jich tam pět. A postavíme si ještě jeden piston. Takže potřebujeme raz, dva, tři, čtyři, pět dalších iron ingotů. Vezmeme si hromadu redstoneu, protože ten budeme potřebovat i tak. A dřevo samozřejmě, počkej, já to vypnu. Je to tady zase cvaká. Tak. Nemám dřevo, takže to nemůžu opravit. Jako mám respektive, ale nechci si tady ničit řadu krásnou, kterou jsem si tady vybudoval. Tak, co ještě budeme potřebovat teda? To dřevo, jasně. Huh, co to? Kde jsi vzal inksek? Ty bláho. Tady někde je chobotnice, nebo co? Co to je? Huh. Dobrý. Tak, máme inksak, super. Tak, a co jsem chtěl? Jasně, chtěl jsem dřevo. Jasně, vezmu si tohle dřevo, který jsem před chvilkou vrátil. A cobblestony máme, takže. Jak se to vyrábí? Tohle dáme sem, tohle sem. Dřevo, ne, cobblestony dáme sem a dřevo sem. Může být? Jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Super. Tak. Teď si z toho vyrobíme ty sticky pisny, máme jich 6, super, to přesně chceme, protože nám jich bude bohatě stačit 6. A teď, co to ještě bude chtít? Bude to chtít sandstone, nejlépe smooth, tak vezmeme si ho trošku víc zase, aby nám nescházel, tak ještě tohleto, ale fakt, odkud chodíte, to by mě vážně zajímalo. Furt se mi tady objevujou, to je divný. Tak tohle si vezmu ještě a teď bych mohl třeba vzít netherbricky? Nebo co kdybych... jo, vezmu netherbricky a vyrobím z nich něco. Vy uvidíte co. Když tak to můžeme stejně zase přestavit. Tady se mi nikde nespawnují a dokonce mi svítí světlo, takže... What? Jak to, že můžeme spát, když svítí světlo? To jsem asi trošku nevychytal ještě. No, to nevadí. Ale určitě už se snívalo, tak. Tak si dojdeme tam nahoru, tam crafting table máme, tak si ho ani nemusíme vytvářet. A jo, vidíte, všude jsou tady zombíci a různý ty potvory, který nás otravujou. Takže tě zabiju. A můžeme pokračovat, aby se snad tady nerozmnožil. Tak, teď zničím tohle. A nebudu mít, jak se dostat nahoru. Hop, hop. Jak to vyřeším? Co kdybych to dal takhle? Vypadalo by to vážně tak hrozně? Já bych řekl, že ani ne. I když to tady nechci. Pryč. A nejradši bych se dostal nahoru, teda, když jsme u toho. A... no, bezvadný. Super. Není jich tady nějak moc. Tak, hop, umři. Nemáme břízový dřevo, ale to nám nevadí, protože to je vlastně jenom tady ten
jeden bloček a tady to chce už jenom. Jo, dokonce jsem tady naspawnil nějaký pavoučci. Lopata, super. Ale nedropnul nám ji. Tak, tohle uděláme takhle a teď to vyskládám co nejdál tady těma modrejma nebo fialovejma. Jo, je to modrá, ale jsou fialový, super. Tak, těmahle blokama. Jen tak nám to vyšlo. A ještě tady máme teda poměrně velkou jámu. To nevadí. To pak doděláme nějak. Tak, teď se dostanu nějak nahoru. Třeba takhle. Vůbec jsem se netrefil, to nevadí. A dám si ty pistny. Ty si dám... Sem? Jo. Přesně sem jsem si je chtěl dát. Tak. Aha. Ještě si budu muset vyrobit dva, protože tady jsou čtyři. Myslel jsem, že tady ta cesta je jenom tři široká a ona je široká čtyři. No, to nevadí. Tak, a teď bych si chtěl udělat... Dej mi crafting table. Udělám si 8 schodů z netherbricku a to bude fungovat k tomu, aby jsme si... Doufám, že to nebude vypadat moc hnusně. Bude to taková vlastně pusa nebo co? Nějak tak bychom to mohli nazvat a... Já jsem si nevzal repeatery? Proč? Tak dobře, tak se vrátíme. A opla. A vezmeme si rovnou ještě ty dva pistny, teda vyrobíme si je, protože je nemáme. Hop, hop, a budeme potřebovat teda vlastně 6, 7, 8, 6, jo, 6. Ale vezmu si, co mám. A radši si vezmu ještě tenhle redstone, jak si to tak vidím. A tohle si vezmu taky. Tak. A vyrobím si teda další sticky piston, takže další železo, super. Vezmu si železo. Tak, dej sem železo, tebe vyhodím. Další dva si uděláme. Tak. Kobl sem a tebe sem. Tak, máme dva. Super. Nemáme samozřejmě další slime bally. Tak, vyhodím místo tebe třeba tohle. Tady bude zase bordel, to nevadí. Tak, už jich máme čtyři, super. Teď už máme snad všechno, co jsme chtěli a co budeme chtít mít. Jo, a ta místnost se mi vážně líbí, je taková barevná, hezká, to se mi líbí. Hop. Hop. A tohle vypadá trošku zajímavě, divně, ale nicméně nám to nevadí k tomu, aby to vypadalo dobře. Tak. Hop, hop, hop. Už mě nebaví celkem skákat tady. Tudy má nahoru, postavíme si něco. Ještě nebudu říkat co, vy to ale tušíte. Pravděpodobně. Tak hop, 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 hop. Čtyři repeatery. To bychom měli. Tak. Teď redstone. Redstone. A jak to bude fungovat, kdybych sem dal takhle? Takhle sem blok. Ne. Ten blok dám sem. A vyrobím si dvě redstone torče. Tak. A kdybych to z druhé strany chtěl vypnout, tak tenhle ten se nevypne. A to je přesně to, co jsem chtěl zjistit. Takže to uděláme tak, že si vezmu další věci. Tak, sem dám ten kobl a ten kobl stone bude až tady. Ne. Počkat. Cobblestone musí být tady? Kde byl minule? Ne, ten bude tady. Jo. Cobblestone dáme sem. Tohle bude vysunuté a když budeme chtít vypnout... Počkat, jasně, my si to otevačkou, takže to musíme vzít tudy a napíchnout to tudy. Tak, teď jsme to zasunuli, super, takhle to chceme mít. A jo, další bloky modrý nemáme, to nám nevadí, tak ty si pak dodělám. Mám lapis lazuli, tak to nebude žádný problém. A dokonce mám i klej. A teď nahoře. Ale to bude muset být jenom tři vysoké. To nebude vypadat zrovna tak, jak jsem chtěl, ale nicméně budeme se s tím muset smířit. Takže to bude nějak vypadat zhruba. Počkat. Jo? Tady to je zasunutý, tohle je vysunutý a tohle bude taky vysunutý, takže už neprolezu. Tak. Takhle to bude nějak vypadat, snad, doufejme, v reálu, až to bude hotové. Je to správně? Jo. Tohle se vysune a bude tady jeden blok, kterým si budeme moct bránit.
A teď se musím dostat nahoru, abych to tam mohl zapojit. Hop. Dělám si tady rovnou cestu pro redstone. A hele, my jsme tady v nějaký kejvce, tak si to tady trošku osvětlíme, aby se nám tady nespawnovali zombiáci. Tak. A kde to máme? Jo. Tady je to, co my hledáme, takže si vezmu stone, cobblestone. A nemusím používat ani repeatery možná. Když je asi použiju, protože mi to nějak nebrání. Nebo počkat. Jak to bude vypadat? Musím si to teď promyslet trošku. Tady bude zeď. Jo. Ten strop. To bych si tam mohl rovnou udělat. Stejně to budu překopávat, jak se znám, takže tady máme strop. A tady budou repeatery. Tak. Super, takhle to bude vypadat nějak. Na to si navedeme redstone. Takhle. Který si svedeme dolů. Takhle. Možná by to mohlo vypadat někdy. V budoucnosti snad. Vezmu si další blok. Třeba tento, dám si to sem. Tady to bude vlastně čistý, tady to. To se nebude zavírat. Tak co kdybych sem dal páčku? Super, páčka funguje. To jsme zjistili. Dokonce i bez větší pomoci. Tak, a kdybych to dal sem, tak to páčka otevře. Aha. Tak jo, ale my to chceme znegovat zase, že jo? Takže si uděláme to, že si tady uděláme co nejlehčí negaci, což je vlastně samozřejmě taky použití toho bloku s redstone torčí, ale potřebujeme najít místo, kde to bude nejvhodnější. Takže tady. Tak. Tak. Cvak. Jo. Jsou otevřený, super. Doufám, že teď improvizuju, takže to nefunguje samozřejmě. Jo, my to chceme dovést sem. Nefunkční. Tak ještě jedna varianta. Teď už to fungovat bude. Jo. Tak, a takže když to teď vysunu, tak se to vysune. Super. Zasunu, zasune. A teď to musím propojit ještě s tím druhým obvodem. Takže, tady to nesvítí teď. A je to vysunuté. Teď to svítí a je to zasunuté. Takže my vlastně nepotřebujeme ani tuhle torčku. Potřebujeme? Nepotřebujeme? Potřebujeme. Jasně, tam to totiž svítí. Takže, jo, super, to jsem přesně chtěl. Tohle jsem přesně nechtěl. Tak, cvak. Co kdybych to zkusil udělat pomocí další redstone torče? Teď vážně improvizuju. A nemám sticky, jasně. Tak, sticky. Čtyři torče, když už jsme u toho. A dám si sem tebe. Tebe s něčím, protože tě tady nepotřebuju. Tak, propojili jsme si to, co se nám vysunulo, nevím. Ale tohle to svítí, takže to musíme znegovat. Co kdyby jsem tam sem dal torčku? Ne? A co sem? Nic? Tak ne? Dobře. Ale snaha byla. Takže to musíme udělat tak, že si sem dolů zavedeme redstone signál. Tak, hop, hop. Jo, přesně to jsem chtěl. Teď nám to tady svítí, ale to my nechceme. My chceme, aby to svítilo tady. Takže si to sem zavedeme. Tak. Takhle by to mělo fungovat. Snad. Aha, proč jsem to nevykopal? Aha, super. Tak, a teď, když bych kliknul, tak se mi to vysune. Super, funguje to, jak jsem chtěl. Vysune? Zasune. Vysune? Zasune. Vysune? Zasune. A my můžeme zabíjet tady zombíky, který nás tady budou otravovat. A proč se mi zdá, že ten jeden se zasouvá trošku dřív a ten druhý pomalejší? Kde tedy je problém nějaký? Je tady vůbec nějaký problém?
Ne, to jsem nechtěl, samozřejmě. Já bych se chtěl dostat tam nahoru. Hop. Super, tak někde máme spoždění jeden tik. Ale kde? To by mě vážně zajímalo. Hele, truhla. Já jsem si ji nevšiml. Super, tady máme semínka a uhlí. Asi kdybychom zlobili. Tak, podívám se sem, jak to tady vypadá. Někde tady? Jo. Ale fakt by mě zajímalo, kde jsme se tady spozdili, teda kde máme to spoždění. Počkat, jo, tady je to spoždění. Tady není. Tady je jedna torčka. No. Aha, další ryb. Takže repeater to tady spožďuje, super. Takže když ho dáme pryč a nahradíme ho normálním redstonem, tak by to mělo být znova naopak. Jo. A když to tady zase vynulujeme. Tak, ušetřili jsme jeden redstone repeater a vyřešili jsme problém. Super. Tak, a teď co s tím chceme udělat? Chceme tu chodbu nějak... Chtěl jsem říct šachtu. Chodbu. Ne, chtěl jsem říct chodbu, ale chtěl jsem říct šachtu. Tak. Chceme to opravit. Teda, nechceme to opravit, chceme to nějak zútulnit. Takže, aby to vypadalo asi v tomhle tom stylu, aby to bylo. A? Kolik jich tady je? Tak málo? A ten slime? Někde. Dole. V tom našem přístroji. Máme tady ty bloky? Jak se vyrábějí vlastně? Já už jsem to trošku zapomněl. Já už vím. Tak tohle si ještě odkopu. A dám si sem tady ty bloky. Tak. A ještě tohle. Tak. A teď chci sem dát tyhle bloky nebo nechci? Tuď otázka, chceme sem dát, asi je tam dám, tenhle ten normální. A ten udělám jak? Ne, to jsem nechtěl, ne, to jsem taky nechtěl, ne, to jsem zničil něco zase, z prčic. Jdi pryč, ty mě sněs a kde to je, tady. Teď nevím, jak to vypadalo, super. Ne, tady nám nic nespadlo. Takhle to vypadalo? Jo, aha. A co bylo na té ceduli? Asi drop. Myslím, že jo. Tak, vy se nám tady hezky nasponujte, ať můžeme pak ještě vydělat nějaký levely. Dokud tady budeme expit. Jak se dají vyrobit normální stony? Smooth stone. Že smooth stone vyrobíme smooth stone. Aha, to jsme nevěděli. Z toho vyrobíme nic. My potřebujeme stone slaby. A z nich můžeme vytvořit pak, jasně. 10 jich uděláme. Tak. Chyslet stone brick, teda sandstone brick. Fakt, je to tak? Ne, jenom sandstone. Au. To se mi nepovedlo. Tak jo. Teď si dojdu ještě pro ten normální sandstone, abych tam mohl udělat ten spodek. A pak se na to podívám teda, jak by to mělo vypadat. Takže normální sandstone máme tady. Celkem mi už dochází, už bych si měl jít zase natěžit něco. Jednu pyramidu už jsme skoro vytěžili, možná bychom ji vytěžili úplně. Teď si ani nejsem jistý. Ale co jsem si jistý, takže jsem ztratil koně. A vůbec nevím kde. Jestli jsem umřel někde, když jsem někam jel, nebo že mi ho vybouchnul creeper, ale prostě, co jsem přehodil verzi, tak tady není, takže nevím vůbec, jak jsem ho vůbec ztratil, ale našeho Peagersa jsme ztratili. Tak, ty jdi pryč, ty jdi taky pryč, samozřejmě ty jdi taky pryč, protože tady nechceme, a chceme tady místo tebe normální sandstone. Možná to nebude vypadat tak hezky, ale nebude to o jednom bloku všechno zase. Tak, takhle? Jo. A strop. Strop uděláme jak? Bude vysoký 4 nebo 3? No. Počkat, jak to bude vypadat? Tady budeme vidět ty repeatry. To není zrovna dobrý. Jako ne, že by to bylo špatný, ale nelíbí se mi to moc. Možná bych to chtěl ještě trošku upravit. Zkusím to teda. Ne, že to udělám, já to zkusím. Mohl bych ty repeatry zkusit dát pryč.
A to tak, že jedám nahoru. Ne, takhle. Mám moc silný krumpáč asi na ten sandstone. Tak. Hop. A repeatery si dám sem. Já si vezmu ten, kde je? Hasle sandstone, ten si vezmu sem. Dám ho semka. A na to bych dal ty repeatery. Jo? To by mohlo být. Sem dám pak ten cobblestone a na to normálně navedeme redstone jako předtím. A teď se musím jenom modlit, aby to fungovalo. Tak. A aby nám vyšel taky provázek, tak. Jo, funguje to. Super. Co je tohle? Jo, to je díra. Tu zaděláme normálním sandstone, ne, smooth sandstone, super, takhle. A teď by to mělo vypadat nějak takhle. S tím už můžeme počítat celkem. Tak ještě si tady... Možná bych nahoře dal taky ten normální sandstone. Aby to taky nebylo takové... nic moc. Takhle. Ty jdi taky pryč. A, blok mi dokonce z toho vypadnul. Tak. Ten sandstone vypadá celkem taky pěkně, ten samotný. Smooth sandstone a ještě tady to chce. Takhle a poslední sem. Jo? Ne, ještě tady jeden nám chybí. Aby to bylo úplně tip-top, tak ho musíme dát i sem. A tady jsme taky zapomněli samozřejmě na bloky sem. Aha. Tak. Voila. To vypadá trošku divně, ale nevadí nám to. Možná by se to dalo nějak vyřešit, a to tak, že bychom si sem dali další řadu sticky pistonu a na to další schody. To by možná vypadalo celkem zajímavě. A ještě jsem to neskoušel a vlastně by nám to zakrylo tady ty výstupky. Ale myslím, že ty výstupky vypadají celkem dobře. No, no nevím. No nevím. Nevím, jestli vypadají úplně dobře. Tak. Tebe dám pryč ještě, tebe na druhé straně taky. Jo, děkuji ti, ty jsi mi dal stone. A chci tebe. Dám tě sem a sem. A ještě teď nějak ten strop dořešit, aby to bylo taky takhle trošku členitější než jenom rovný strop, tak bych asi zvolil tady. Jak to je tady vyřešený? Tady máme schody. Tak si vyrobím nějaký ty schody ještě. 8, 12 bude stačit. Tak. Tak se beru si věci a... asi to... počkat. Ne, do prčic. Máme normální stone ještě, jo, máme naštěstí, jinak by to byl už problém. Musel bych si pro něj zase zajít. Tak. Takhle sem dáme ty schody. No prčic, jeden mi chybí. Vážně si ze mě děláte srandu, ne? Smooth sandstone, obětujeme další várku. Na jeden schůdek. A, počkej, on je tady. Někde buglej. A, ne, už ho máme, super. Jsme ani nepotřebovali. Tak. A teď si vezmu tohle. A můžu tady třeba vyrobit něco jako tohle. A do toho bychom pak mohli dát nějaký redstone lampy. A dokonce mám s sebou, super, já myslím úplně na všechno dneska. A do toho smooth sandstone, že jo? To bude vypadat dobře. Tak, no ty jo. Vypadá to líp, než jsem čekal. Vážně. A teď by to chtělo tu lampu, aspoň jednu tam frknout. Třeba sem. Blik. Ještě neblik. Ještě musíme ji aktivovat. A bude stačit jenom jedna? Snad jo, teda respektive dvě. Ale na jednom místě. Tak, zalezeme se sem za ty pistony. A jo, našel jsem to, super. A dejte mi levery. Aktivujeme. Tady to se vlastně aktivuje taky, že jo, když tam je ten jeden lever. A da, tohle ani nemusí být zaplácnutý, ale my to zaplácneme. Tak.
podívám se, jak to bude vypadat. Ne, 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 ne. Hop. Jo, to vypadá dobře. Jenom tohle to se mi tady nelíbí, zrovna. Jak bych to vyřešil? Co kdybych to vyřešil tak, že bych vážně udělal ještě jednu řadu těch pistonů? Já myslím, že to bude v pohodě, tak počkat. Já si pro ně rychle ještě zajdu. To bude otázka 2 minut. A doděláme si to tam. Jinak máme úplně všechno, co potřebujeme na to, kromě těch pistonů teda. Tak hop, nic tady není, žádný zombík. To by byla skoro premiéra. A další železo, železo máme, máme všechno, nemáme jenom sticky. Slime bally. Tak. A to by vrátím, super. Takže železo, 2 redstony, kámen a dřevo. Hop. Já jsem to vyhodil. Hop. Tak. Pane bože, proč jsem si udělal jenom 2? Já jsem něco. Tak, hop, vypal. Takže, další redstone, další totos. Další mačos a na závěr totos. Tak hop. Já jsem si to zase nevzal, pane bože, tak. Super, už se nám to všechno vešlo do inventáře. Já něco vyházím, jenom nemám kam. Tak. Super, ty pojď ke mně. A jo, máme všechno, tak to jdu dodělat. Tohle se mi tak nelíbí, jak mi to tady hoří. Ale to budu muset dokoumat pak ještě někdy v offscreenu, protože myslím, že to nebude koumání na pár minutek. Hop. Ale myslím, že to zabarikáduju ze všech stran, takže to tomu docela pomáhá. Když tak, jestli to budeme muset jednou za 10 dílů opravovat, tak to nevadí, ale kdybychom to museli opravovat v každém díle, tak to by mi už celkem vadilo. Tak, a my chceme další tady pistony. Tak. Tak. Ty budou o jedno výš nebo níž? Vysunu. Jasně, ty budou tady. Tak. Vysunout. Zasunout. Pro větší pocit bezpečí. Aha, aha, aha. Takže budou tady. Jo. A já musím zase dolů. Super. To jsem přesně chtěl. Tak. Dám si to sem. Ha, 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 ha. Co to? Oho! Super! Nevím jak jsem to dokázal, ale nějak jsem aktivoval i ty ostatní, takže to nebudu muset vůbec nějak řešit a prostě tam jenom plácnu schody. To je dobrý. Tak. To jsem vykoumal. Tak. Oh, to vypadá dobře. Oh, to jsme si zrovna moc nepomohli, ale počkat, pomohli. My dáme tohle tu pryč. Máme schody? Jo, máme schody. A dáme tam místo toho schody. Tak. Jo, tohle to už je dobrý. Snad. Dokonce jsou hezky zahnutý takhle. A teď co rovný? Zahnutý. Rovný. Tak. No. Ale to je taková divná barva. Tak ještě poslední věc v tomhle díle, co uděláme. Doufám, že mi na to zbydou bloky. Já si doběhnu pro kvarc bloky. A doufám, že se z nich dělají dělat i schody. Jo, vlastně dají se z nich vyrobit schody. A kvarc bloky máme je někde tady. Tady jsou. Počkat. Proč to mám tady, když to mám dokonce i tady? Tak. Block of quartz. Tebe sem vrátíme za to. A tak. Mám jich 18. Jedno schodiště, druhý schodiště. Třetí schodiště, tak. 12 schodiště máme. Quartz stairs. A myslím, že ta bílá bude lepší, než takhle úplně hrozně červená. Do tmavo červená, do ruda úplně. Tak, hop. Doufám, že to bude vypadat dobře. Jinak, nevím co jinak, ale nebudu šťastný, jestli to nebude vypadat dobře. Počkat.
Tebe dám pryč. Ještě poslední test, protože musí být úplně všechno tip-top. Tři. Tak, dobře. Počkat, co se dá vyrobit z... Nevadí, počkej. Počkejte, tohle to dáme sem, tohle to dáme sem. To vypadá dobře. A vypadá to vlastně dobře. A teď ještě jedna maličkost. Nechápu, proč jdu tudyma. To za prvý. A to za druhý je... No prčic, já jsem se ztratil. Ne, dobrý, už vím, kde jsme. Vezmu si tady jeden blok ze schodiště, který budeme někdy rozebírat. Nevím, proč jsem začal mluvit takhle. Vezmu si dva bloky. Ale to bych na něj musel mít místo. Tak, vyhodím luk. Au. Teď ho... Ty, běž do prčic. Nech mě bejt, nech mě bejt. Tak hop, hop. Aha, a chci se podívat, jak bude, jak vypadají ty. O, to je chaset, chaset. Jo, to je ten úplně luxusní blok, který vypadá fakt dobře. Ty jo, tak počkat. Já si doběhnu pro ještě 6 kusů. A dojím se ještě. Tak, ještě 6 kousků, tamhle je zombík. A kde je ten skeleton? Nevím, kde je. Raz, dva, tři, čtyři, tady je. Pět. Umři! Super, tady další. Teď zemřeš bolestivou smrtí a krutou a bude ti to bolet. Tohle vyhodím. Šest, dobře. Protože tam ten blok se mi vážně líbí, on mi bá dost dobře a myslel jsem, že se dá udělat jenom v kreativu, ale teď jsem si uvědomil, že by to mohlo fungovat i takhle a ono to takhle funguje. Takže si to dáme sem a... A vypadá to dost dobře. Nebo... Ne, takže tohle je konec dnešního dílu. Doufám, že se vám díl líbil. Pokud se vám líbil, tak samozřejmě mi nezapomeňte dát palec nahoru. Nebo po případě odběr, pokud nemáte. A já se na vás budu těšit u dalších videí. A to je asi tak všechno, takže čau čau.